Onyxy, no tak, buď v klídku, když to je jenom mytí srsti a těla, to má být každému koni příjemný. Ta Nela neví, že každý kůň má trošku jinou povahu. Tak to třeba já nemám rád mytí. A to teprve vůbec. Ach, já chci ven, ještě se na mě nikdo neprojel. Na mě taky ne, ale to sem to musíš zvládnout. No. Tak jsme teda domluveni, že ho prodáme, jo? Tak jo. Bude se mi stýskat. To mě taky. Ale jinak to nejde. Máme finanční problémy a prostě nevím, nemůžu to řešit tak, že by mi prostě mít 3 koně, každý kůň něco prostě vydělává, ale něco prostě něco od něj i odchází, nějaký finance, tak to je špatný, že jo? Že dneska by měli přijet už. No. Zbavíme vodečku. Tak já ho jdu radši nějak dobavit. Tak bandito, zbalíme ti dečku. Bude se určitě tam mít krásně. Juhu! O čem to mluví, Onyxy? Něco, co pro tebe nebude vůbec hezké. Chtějí tě prodat. Zaslechl jsem to. Tak bandito, já ti teda dám dečku. Budeš mi chybět, můj parťáku. Ale jinak to nejde. Cr, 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 cr. Ano? Tady ten pán od toho koní. Ano? Jenom, že už jsem tady. Budu za 2 minuty. Dobře, nashledanou. Prej tu jsou za 2 minuty. Dobrý den. Dobrý den, co chcete? Dobrý den, já jsem ten nový majitel tady toho hezkého tenisískýho mimochodníka. Jo, tak já to řeknu. Objednal jsem si ho, prodávali jste ho. Je tady někde majitelka jeho? Jo, ano. Andulko, už je tady ten majitel od bandity. No. No dobře, drž to. Dobrý den, ach jo. No tak tady bude, tak to já jsem tam majitel jako toho bandity. Dobře, takže ukážete mi ho, prosím? Ano, tak pojďte za mnou. Tak tady ho máte. Jo, a jmenuje se Bandita, je to ten tenisíský mimochodník, je mu 13 let a já vám donesu papíry. Dobře. Tak tady je máte. Jo, děkuji. Ano, hezký má předky, ano. Jinak jeho jméno je Solo Sira. 4, ano, 4. Já se v těch číslech moc nevyznám. Tak jo, děkujeme moc. Občas vás možná přijdeme navštívit. Bydlím tady blízko. Tak jo, děkuju, nashledanou. Nashledanou. Co snad ne? Sama jsem to říkal, že ještě se někdy přijde sem podívat. Doufám, že to bude pravda. Ach jo. Co se děje? Prosím tě, prodali jsme banditu. To snad ne, mýho kámoše.